Dobrý den, já vás vítám u našeho nového videa. A to video se jmenuje Jak vybrat správný plotostřih na rok 2018. Na začátku bych chtěl říct našeho videa, že vozí se toho strašně moc do České republiky a samozřejmě plotostřihy za 1500, 2000 korun podle mě nestojí za nic, protože jsou většinou vyrábený v Číně, nechávají si to tam vyrábět většinou český výrobci a ten stroj si tam koupí za 10-15 dolarů. Za to samozřejmě kvalitu asi víte všichni neuděláte. Proto raději nám zavolejte, my vám poradíme tak, aby ten stroj vám prostě fungoval. Protože pryč už je doba, kdy jsme museli všichni mít nejlevnější věci. K čemu? Vždyť naopak chceme, aby nám to dlouho vydrželo. Ne, aby jsme furt kupali nový a nový a nový a nový a spravovali. Ne, chceme kvalitu. Takže pojďme se na ně podívat blíž. Kdo má malý plot, tak bych doporučil tohle dolmárka. HT43. Důležitý je samozřejmě délka lišty. Pokud mám krátkou lištu, tak nemůžu mít široký metrový plot. Měli byste tam strašný vlastně zuby. Nebylo by to vůbec hezký. A ani byste třeba daleko nedošáhli. Takže HT43, malej, krásný, dobrý plotostřih, velmi dobře funguje. Můžete je pořídit už u nás za 1790 korun. Lehoučkej na menší práce. Tak, kdo už chce ale něco fajnovějšího, tak může mít od Dolmara tenhle ten typ. Tenhle ten typ, to je typ HT6510. Má už 65 cm lištu. Ta lišta je z výrazně kvalitnější oceli, a je broušená vlastně diamantem, takže je po dobu třeba 3-5 let vůbec nemusíte brousit a budete mít krásně ustřižený ten plot. To je taky důležitý, ty levnější stroje, ty to jenom tak žmoulaj a vy ten plot máte potom vošklivej. Tohle vám to krásně střihne a ta rostlina vám to vrátí tím, že bude prostě pěkná a to přece chcete. Dokonce u tohohle typu můžu držet tímto způsobem jedna pojistka, druhá pojistka. A nebo pokud se chcete dostat dál, protože takhle daleko nedošáhnu, tak je tady jedna ještě pojistka zde. Takže tím pádem už se dostanu krásně ode mě, dejme tomu na 1,30 m, 1,40 cm. Výborný stroj. Ceny určitě uvidíte v tomto videu. Co se letos hodně povedlo, tak to je Hitachi. Protože Hitachi koupilo vlastně německý Metabo. Tudíž výroba je pořád made in Germany. Tohle je opravdu dělaný v Německu. Po 10 letech zná Metabo jako jednu z nejlepších firm. Takže tohle je hodně dobrý stroj a začíná na typu H45Y. H45Y vždycky se to liší jenom délkou lišty, jo? Jinak výkon je vždycky stejný, 560 W. A je to zase motor dělaný v Evropě, takže je kvalitní. Co se týče nožů, je to úplně stejná kvalita oceli jako u Dolmara, u té vyšší třídy, takže opravdu krásný střih. Převodovka je zase dělaná v kovu a je krásně lehoučký. Opravdu velmi povedený plotostřih. Co je teda zajímavý, je, že pod Metabem tenhle ten stroj, když byl v akci, stál 3990, teď začínáte na 2490. Pokud budete mít delší plot, tak tady mám krásnej 65 cm, bych řekl, ano, H65Y. 65 cm, všude se dostanete, výborně se ovládá. Ale pořád máme kabel. Kabel, všechny nás to strašně štve. A od toho jsou benzínový stroje. My vlastně prodáváme pouze jednu značku, tady u nás na prodejně. A to je Hitachi. Já sám ten stroj už mám pod různýma označeníma, už ho mám jen to takových 10 let. Ten stroj je fantastický. Díky špičkovému motoru, kdykoliv nastartuje i po zimě, nemá s tím vůbec žádný problém. Karburátor Walbro, kvalita. Lehonkej stroj, ideální i pro ženy. Je velmi dobře odpružený, takže minimální vibrace. Možnost, a to vám chci ukázat, úhlu, takže plot řežu takhle, ale pokud děláte stěny, tak stačí jenom zmáčknout a už můžete dělat tímto způsobem. A to samý na druhou stranu a zase takhle. Takže vy si ten úhel dáte jakkoliv chcete. Jo?
Je to teda klasický dvoutakt, Chrvat se dvojka se zase dělá ve více provedení. Máme tam buď to 50 cm, anebo 62 cm délku lišty. Kvalita ocely zase na špičkový úrovni. Převodovka. Podívejte se, masivní převodovka. Všechno slitina hliníku. Zde vidíte i maznička. Takže kdykoliv můžete namazat plotostřih. Tady výfuk dělají krásně přesně přímo na ten nůž. Takže v tom je to skvělý, že vlastně vám odfoukne krásně ten materiál, který řežete. Takže vám to nepadá zbytečně na nohy nebo nezůstává na tom břitu. Tenhle ten stroj je oproti konkurenci výrazně levnější. Začínáme na nějakých 6990. Číňan umí ho třeba za 399, ale naprosto nekvalitu, těžký, blbě pracuje a hlavně vám bude ničit ten plot. Tohle bude špičkově pracovat, po zimě nastartujete, bude to radost s tím pracovat a za pouhých 6990. Konkurence, ať už je to ať už je to třeba Stihl nebo Husqvarna, tak začíná prakticky skoro na dvojnásobku této ceny. Takže tohleto rozhodně doporučuji. Neváhejte nás kontaktovat, rádi vám poradíme s výběrem. Vždycky je lepší buď to po telefonu, anebo přijďte k nám na prodejnu. Stroj vám můžeme připravit, můžeme vám ho zaslat, jakkoliv. Samozřejmě teď jsme vám řekli to, co se letos asi nejspíš bude prodávat, nebo už vidíme, že se prodává. A může se stát, že když na to budete koukat za rok, za dva, že se to může změnit. Proto zavolejte, můžeme zase získat jinou akci, protože my jsme jedni z největších vlastně prodejců vůbec na trhu, takže dokážeme s těma dodavatelema vždycky dohodnout dobrou cenu a pro nás je důležitý, aby jsme vždycky měli kvalitní výrobek. Proto, když mi nabídnou něco nekvalitního, radši jdu od toho pryč a na prodejnu beru jenom kvalitu. Děkuju za zhlédnutí videa a mějte se krásně. Naschranou.